Vítejte na Toucher v Headquarters. Proč zrovna takto? Chci se dnes s vámi podělit o jednu zkušenost, kterou jsem udělala v posledních dvou týdnech. Udělala jsem jich víc, doufám, že bude příležitost o nich pohovořit. Ale ta první a nejvýznamnější je cesta do Velké Británie. Na pozvání britské ambasády s několika lidmi jsem se zúčastnila cesty do Velké Británie po místech, která jsou významná z hlediska státu a z hlediska vysokých škol pro inovace v Británii. Byla to skutečně mimořádně přínosná příležitost. Pro mě úplně nejzajímavější na ní bylo, že ať jsme přišli do britského parlamentu, nebo na ministerstvo pro inovace, nebo na Imperial College, nebo jsme se sešli se zástupci univerzity v Cambridge. Všude znělo první heslo před diskuzí o čemkoliv. Tak znělo to, musíme být užiteční pro společnost. Ve chvíli, kdy si jdeme, my státní organizace nebo my školy, pro státní peníze, tak vždycky musíme zdůvodňovat, proč jsme užiteční, ne v čem jsme excelentní, ale proč jsme společnosti užiteční. To je, myslím, heslo, které by mělo zaznívat i v České republice. Pak k tomu potřebujeme v Česku jednu zdánlivou drobnost, nestálo by to tolik peněz, mluvili jsme o tom třeba s panem velvyslancem Žantovským v Británii, něco jako někoho jako velvyslance pro výzkum. Celou naši cestu organizoval pan Foyt z britské ambasády v Praze, člověk neuvěřitelně znalý českého prostředí výzkumného a evidentně také britského. A takový člověk umí úžasně v krátké době dát dohromady lidi z různých oblastí. Mít svého Fojta v Británii, to by se taky hodilo.